Jeden z nejdůležitějších mostů na Jablonecku, ten přes Jizeru v centru Železného Brodu, je rozebraný. Více než 70letá stavba byla v havarijním stavu. Na rozebrání jednotlivých nosníků musel přijet gigantický jeřáb, jakých u nás moc není. Loučení se starým mostem si nenechali ujít desítky lidí. Tenhle záběr jsme pro vás natáčeli 6 hodin. Zrychlený na pár vteřin ukazuje, jak jeřáb z pilířů zvedá jeden nosník za druhým, až most zmizí úplně a ocitá se na břehu Jizery. Rozebírání mostu zabere demoliční firmě zhruba 2 dny. Rozbít a rozebrat přitom bude muset na 300 tun železobetonu. Koukám, je jeřáb jako kráva tady, obrovský. Tohle monstrum dokáže na krátkém rameni uzvednout 500 tun. To je pro názornost hmotnost stovky slonů nebo třeba 50 autobusů. Tady zvedá 30-tunové nosníky. Musí se pro ně natáhnout do 50metrové vzdálenosti. A to je i pro tenhle stroj náročné. Tam z druhé strany, tam je blízko ten jeřáb, tak tam to veme na velkou váhu. A tady ne, to je hrozně dlouhý rameno. Tipněte si, kolik lidí most rozebírá. Na konci reportáže vám to řekneme. Ta technika tady, co je, tak to je úžasný prostě to se nevidí. To Brod nevidí každý den. Nejtěžší je v klidu to nadzvednout, aby z toho nic nepadalo, aby to někde nedrželo, to je nejtěžší. Někteří se spíš než podívat na techniku přišli s mostem rozloučit. Samozřejmě, že nám toho je líto. Člověk vzpomíná na to mládí, co jsme se tady nachodili. Mladší generaci zase demolice mostu inspirovala k tvorbě vtipných videí. Kolik lidí se na tom dneska podílí? 6 lidí. Nový most bude přes Jizeru postavený do podzimu. Ivan Berka, Televize Nova.